Důležité je naslouchat vašim autům, aby si auto řeklo, co vlastně chce, co potřebuje. Já se zeptám, co ty potřebuješ? Potřebuji chvíli, budu do střikovače a taky trochu vole. Tak to samozřejmě uděláme, s tím není problém. A co bys ještě, prosím tě, jako vzkázal jako mě jako řidičovi? Jezdíš strašně rychle, máš vyruštěný gumy. Tak to by stačilo, ne, ale kde se uvíme. Vyruštěný gumy, nedáváš se do zprava, jezdíš brzda plyn. No tak lepší bude, když tak mluvit nebudou, to bude fakt lepší.